zase letěli mezi hvězdným prostorem. Pišpunta řídil a Hajásko tiše odpočíval po přestálém nebezpečí. Pišpuntovi se najednou tykadelka zachvěla, posunul páčkou, talířem to škublo a jeho rychlost se zvýšila. Stalo se něco? Zeptal se Hajásko. Pišpunta neodpověděl, jenom napjatě sledoval hranaté okénko radarové matnice. Nechcete mi říci, co se děje? Pronásledují nás bludné meteority. Ty si přece poskakují v trichtýřích na formelové planetě. Poskakovali, dokud je planeta nevyhodila do vesmíru. Teď se ženou za námi. I prach zatra, vykřikl za chvíli Pišpunta. Dohánějí nás! Tak přidejte. Víc už nemohu, letíme maximální rychlostí. Zbývá jediná možnost, přistát na první hvězdě, která se namane a doufat, že jí meteority minou. Jsem pro, vykřikl Hajásko a Pišpunta pevněji sevřel páku řízení. Hajáska probudila libá vůně a první, co uviděl, byla ustaraná Pišpuntova tvář a u ní veliká motýlí křídla. Co se děje? Zeptal se Hajásko nechápavě. Ničeho se nebojte, všechno je v pořádku. Bludným meteoritům jsme unikli a přistáli jsme na planetě šťastných motýlů. Pišpunta zrovna chtěl Hajáskovi představit členy nejvyšší rady šťastných motýlů, ale než se k tomu dostal, Hajásko zase omdlel. Bohužel musel jsem přistát s nejvyšší rychlostí, vysvětoval Pišpunta motýlům v motýlí řeči. A můj přítel z toho zřejmě onemocnil nemocí prudkého přistání. Na takovou nemoc, soudil první člen motýlí rady, je nejlepší přikládat plátky oranžovníkových květů na čelo. Já jsem slyšel, pískl druhý člen rady, že na tu nemoc je nejlepší potřít nosní dírky pilem z oranžovníkových květů. Co vás nemá? Namítl třetí. Podle vědeckých zjištění na tu nemoc nejlépe účinkuje nektar z oranžovníkových květů. Ale ne, řekl čtvrtý. Kyslá šťáva z nezralých pomerančů, ta je nejlepší. Ale kde pak? Křičel pátý. Sladká šťáva z pomerančů úplně přezrání. Poslední člen rady se už také chystal ke slovu, ale naštěstí se Hajásko v té chvíli probral. Hurá, už je mu dobře, vykřikl Pišpunta. Hurá! Zvolali všichni členové nejvyšší rady šťastných motýlů a vznesli se do výšky. Odpoledne se pak konala akademie, uspořádaná na počest kosmických hostí, pana kapitána Pišpunty a pana Hajáska od rybníka Hamráku. První vystoupila zpěvavá motýlice. Thank you.
Pak přišly vzdušné tance. A to se našim přátelům moc líbilo. Soudili, že něco podobného se nevidí ani na Národním divadle, když dávají Labutí jezero. Nakonec konferenciér ohlásil něco, co Pišpunta Hajáskovi přeložil jako proměny motýla. Tanečník byl nejdřív motýl, pak se změnil v housenku, zakuklil se a zase se změnil v motýla. Ale pak přišel čas, aby se naši cestovatelé s planetou šťastných motýlů rozloučili. Pamatujte si, volal na ně šestý člen nejvyšší rady, který se prvé nedostal ke slovu, že na nemoc prudkého přistání existuje jediný 100% lék, roztrouhaná pomerančová kůra. Zapomeňte, neslo se za nimi, nic jiného než roztrouhaná pomerančová kůra.